get some tequila. Takže ahoj lidi, dneska tady mám pro vás další CSO questy a dobře, budeme kovat zase. Sice už jsme to viděli v minulém díle, ale ježiš, já zase chodím jak blbec. Ale prostě tady musím něco ukovat a nedělám to znova, to určitě ne, protože já jsem to minule splnila. A minule jsem fakt teda měla den na nic, protože ve škole teda, ježiš, já jsem to. Ve škole byl teda den na nic, jako, no. A ještě ty nahrávky se mi pokazily, tak to úplně ne, jako. Myslím, že to, ne, kladivo. A to kování mě baví úplně nejvíc, jakože je to takový jiný zase kovat. Tak. A vůbec teďko nemám čas, protože teďko hodně s kamarádkama chodíme ven a tak. A fakt jako teďko natáčím docela už, no ne pozdě večer, ale je to jako docela to, že jo. A ještě jako do školy nic nepotřebuju nebo tak, takže v pohodě. Ale i tak mě někdy překvapuje, jak to dává třeba úplně vedle ty věci, ale tak. Tak, jo. Možná, že tak ten díl bude i s písničkama a tak. A když někam budu jezdit, tak to určitě budu přestíhávat, protože ta cesta je nezáživná. Aha. Super, tak kováme, pořád, jako já myslím, že už by to mohlo přestat, ne? Ne, já jsem tam měla počkat, sakra. Jej, a zase se mi to nějak seká, já nevím, co se mi prostě děje s tím počítačem. Co to zase, jo, water. Tady, jo, honem. Tyjo, fakt, úplně se mi to nějak divně kouše, už to mám. Sláva. O, jak to držím v ruce, to je libec. Ale já si asi fakt budu muset zase vypnout tu grafiku, protože to fakt jako já nevím, co se děje. Takhle. Maximálně 90, nevím, co se děje, prostě zapnu fraps. A je to úplně na nic. To jsme dostali nic. Wood, potřebuje dřevo, takže to dřevo bude podle mě tam. Ne, ale to fakt jako nejde, takovýhle lagy jako. To já nevím, co se děje. Chio. Moment, jo. No, já prostě nevím, co se děje. Jako jestli budu mít takovýhle lagy, tak se obávám, že to bude špatný. Je to moc špatný. A fakt na video s velkýma lagama by se nechtěl nikdo koukat, jo, tenka, můžeš přestat takhle jezdit blbě úplně. Ok, fajn. Já myslím, že mám jít teda pro dřevo sem. Ale budíš. Tak jo. Vezmi. A si děláš. Já musím do Veledele. Ne, a vůbec nestíhám, prostě nic nestíhám, mám úkoly tady od Alex. V Golden Hills mám takových úkolů, ty krása, to fakt nestíhám. Já jsem se možná dneska na to odpoledne měla taky pěkně vyfláknout. No, ale jo, jako byla to sranda. Takže nevím, no, ale jako hra není tak důležitá, nebo není vůbec důležitá, v podstatě hra, nebo to, abyste měli kamarády tam, že jo, prostě ne, do Lake se nebudu portovat. Chci village. Portni se. Yep. Ok. No, doufám, že se vám aktualizace líbily. Mě to i baví, dělat aktualizace. A ty koně jsou fakt nádherný. Mně se líbí, jako vím, jako mně se líbí ty, co má Anna, mně se strašně líbí, on je takový hezky, prostě má takovou barvu jako beautinka, mně se ta barva strašně líbí. Mám ráda jako bílý koně a tak. A ještě takovou hnědou. A teď to je ve podstatě tak všechno dohromady. Taková tleťová nebo tělová nebo tak. Jaj, a kde jsem vzala to dřevo jenom? Jo, já už vím. Já myslím, že tady ty úkoly jsou zajímavý, protože to jsou úkoly Keeps of Aiden, nebo něco takovýho. Jo, a ty úkoly jsou zajímavý, takže tak. A dneska nestihnu udělat asi tam ve Venerin, ještě se musím vykoupat, tak a strašně moc. Znáte ten pocit, když prostě nemáte čas a potom přijdete domů a na YouTube je takových videí, prostě máte jich tam smraky a nevíte, na co máte koukat víc a ještě jako někteří natáčí, že jo, a ještě musíte natáčet nebo hrajete nějakou hru a tak, jako tak. Mě překvapuje, jako já se nezlobím, jo, ale překvapuje mi, že mi ještě nedošel Star Rider, protože když jsem počítala dobře,
Tak by mi měl končit teoreticky někdy v březnu. Jo, protože jsem si to kupovala v prosinci, myslím. A to už by mi mělo dávno skončit, ale neskončilo. Náhoda? Nemyslím si. Já vím, už je to otravný. Ale budiš. Ty kráso. Dobře, tak já to střihnu, protože fakt nikdo asi nepotřebuje vidět, jak tady běhám po lese, ale dám nějaký blbý dříví, takže se uvidíme. Ok, já jsem zde a rovnou jsem se vrátila i do Marlandu. A prostě při něm se mi to začne sekat. Tak to ne. Ok, dobrý, jsem tady. Ale prostě když já spustím nahrávání u něj, tak je to prostě na zabití. Jdeme z té části pryč. Dobrý. Fajn, takže půjdu na ty... Cože? Malekost, co znamená... ten duch, ale jako kluk. A já nevím, co se děje, prostě se to tak seká. Když nenahrávám, tak se mi to takhle neseká. Já nevím, co se děje. Ach jo, to mě tak štve. Já se moc omlouvám, já s tím se pokusím do příště něco udělat, jsem zvědavá, jak to teda vyřeším. Okej. Level Aneta, teda level Naty. Duch, pomalu není ani vidět. Ha, to vypadá dobře. Čus, jak je? Co mám za úkol? Promusí s někým z Marlandu ohledně s duchem v Nilmer Hikes, jasně. Takže jdeme do Nordlandu si prostě s někým promluvit a můžeš přestat. Prostě já se portnu, protože to nepůjde takhle. A ty úkoly s tou Alex, ty já to fakt asi dneska nestihnu, ne, ještě to bude dlouhý, tak to bude dlouhý, no. Já myslím, že se nikdo zlobit nebude. Ale s kým si tady mám promluvit, sakra? Tady nikdo není. A ke kováři nejdu. To ne, jako tam ne. Jo, tady, jupí. Všimli jste si toho, že když s ním mluvíte, jak ona takhle problikne? Přesně takhle. Okej. Duch tady? Já nevím, mě se neptej. Okej, mám to říct si dál někomu? Promluv si s kým? Mr. Hollowtooth, jo. Tady tam vzadu. Jasně, vždycky, když je nějaký problém, tak se vždycky jde za babičkou, protože tady nejde a vždycky toho ví. Teda velký kune. Tyjo, jeden čas prostě jsem měla úkoly, že jsem přišla a jenom jsem odklikala, jako bylo minulý video, jak jsem pokazili ty. Ale teďko, já jsem říkala, cože, u ní je ještě i hunt. Ups. Okej. Dobře. Hojíška, ují. Klik, tady. Super, jump. Ne. A zase, už se mi to zase začíná sekat. Já na ty vajíčka kašlu. Ale ne, fakt jako, nikdy takovýhle problém nebyl. Ta hra jela úplně v pohodě, já nevím, co se děje prostě. Ne, a jako to se ale takhle nedá hrát s takovými lagama moment, jako. A takže jsem zde, pokusila jsem se něco s tím udělat, ale fakt nevím. A úkol byl, že se mám dostat sem do knihovny a najít tady něco v tomhletom. A ještě se podívám, co tady máme dělat. Mám si promluvit s starostou v Silverglade. Yep. Už jsem si vymáčkla. Tak jo, já to zase přestřihnu a uvidíme se tam. Okej, konečně jsem na místě a právě jsem si všimla po cestě takovýho, jo, super, aspoň někde máme hodiny. To je poprvé, že jsem ráda za hodiny. Ne, není to poprvé. Ale viděla jsem toho nového koně a on měl takový divný běh, takový jakože běžel tak divně. A já se bojím, že strašně budou rychlí a on je teďko má hodně lidí, těhle těchto. A že bych, já zajdu do Reading Hall, a že jako ty šampiony teďko budou pěkně těžký. Že fakt jako, že jsou také rychlí, když já nevím, Rachel nemá vycvičený koně, jo, a já fakt nevím, možná, že se rozhodnu prostě nějakýho si koupím, je hezký a i rychlej, co jsem teda slyšela, takže já nevím, no.
Pojedeme za Alex, Alexi, no. A ještě mám úkol, ne, u ní, ne. No tak jo, Emo, co chceš? Zase někam odvízt, věď, vít. Kam mě chceš, jo, zase chci do forestu tam. Co po mě chceš ty? Jít do Golden Hills, vy jste se nějak spikli, ne? Pojď ho nejma, přeskakujem. Já bych se také bála zvednout ruce, abych asi spadla, že jo, takže nevím. Ok, taky jedem. Ona je tak brýtinka hrozně pomalá, když není postaraná. Jo, a je mi hrozně líto, že jsem nenahrávala ani ten champ, protože jako vyhrála jsem druhou, ne třetí. Přitom jsem tam dojela, jako druhá mi připadlo, že jsem tam prostě dojela a já nevím, no. Já teda musím jít někam, ne, a už zase. Ok, právě teď jsem přišla o nahrávku, ale ta nahrávka měla jenom pár minut, nebo jak to mám říct. Jenom fakt, já jsem dojela jenom sem a vzala jsem si úkol od Alex a jí jsem vzala a dovedla jsem jí sem, jenom takže v pohodě. Je to fakt jenom pár minut, já jsem to... jo, ale já jsem tady ještě vlastně byla, mně se to seklo tady zase takhle a tam jsem říkala, že se potom nedivte, že ty přestřihy takhle budou, když se to začne sekat, protože já to prostě potřebuji dotočit. Hoho, sud, hoho. O, jdu si povídat se sudem, jak zábavné. Čau, sude, jak se máš? Co mám dělat? Jo, waiting, čekání. Divná hudba. Já nejsem v 5D. Nejsem na apokalypse. Ne. Ne. Ne, já se leknu. Já se leknu. A když se leknu, tak je to špatný. Moc špatný. Jo, proč je tma? Proč? Co se? Je? Ne, moment, já se bojím. Já se... Dobrý. Co to kurňa je? What the fuck is it? Waiting, já myslím, že tě za těma sudama teda rozhodně neuvidí, by the way. On nemá ksicht, nebo má jenom to. Připadá mi to jak holka než kluk, že má i takový... Ne, zrovna při tomhle se mi to začne sekat. Are you kidding? Ok, takže já se strašně omlouvám, mě to prostě hrozně blbne a jestli se to začne sekat už teďkon, tak prostě už na to kašlu a možná, já nevím, co s tím budu prostě dělat, jo, ale, jo, dobrý, já jsem se řekla, že on se otáčí, ale prostě já nevím, co mám dělat, já prostě já nevím, proč se to seká. Zkusila jsem teďko ještě něco vymazat, nebo tak, jako, nic nepomáhá, nevím, prostě dokávat se to sekne. Prostě to, no, když tak to natočím zítra nebo někdy tak pozítří. A jsem zvědavá, kam až budeme se dojít, protože tak ten čudák, ty kráso, jako, to ne, to ne, teda jako, jo. Dáme do křeví, víš, a ne, potoč se. Do křeví. Já jsem chtěla jít na Golden Hills. Do křoví, pojď. A na Golden Hills určitě půjdu a nejspíš to natočím. Ale budu se muset někde postarat o bytinku, protože je to potřeba. A jako než tady ten čulin, ty krásně někam dojde, s takovou pomalou chůzí ještě k tomu. Jo, jo, mám být ve prostředku, jasně, já jsem ve prostředku, tak. Proč já nechám počkat tak pomalu? Nikdo takhle s koněm nechodí pomalu. Jenom když je smutný. A tady ten smutný určitě není, protože dostal novýho koně. Tak ne. Tak ne, no, já jsem myslela jako, že to je vtipný, ale... Ne, není. No jasně, že by mě takhle viděl. Ono není vůbec divný, jakože... Nějaká holka s koněm, furt se ním chodí, jako... Oh, jde za holkama. Vlci! Vlčkové, oh. Alex, co je s tímto pánem spojené? Já to tady nechci pokazit. To fakt ne, bych to znova asi už nešla, jako nic proti, ale nešla bych to. Já jsem se postrádala beautynku, kdybych to udělala předtím. Oh, vlci, ty mají ještě ke mně naštěstí. Oh, jasně. Respekt. Budeme jak dementi se středem.
A mám takový pocit, že se mi to začíná malinko kousat. A to nikdo nechce. Ach jo. Ale tam já nemůžu. Nevej, nevej. Pšt. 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 Jsme kámoši. A jdem do křoví, kámo. Takhle by tě rozhodně viděl, ale budíš. Oho, já viděla, že nám to otevře. Oho, jej, máme otevřený dveře. Tak ty questy přímo miluju, jak jsou úplně s nějakým příběhem nebo tak. A myslím, že se vám to... Ne, on zamknul, proč se to udělal? A myslím, že se vám tady ty questy taky budou líbit. Super, došel až někam sem. Vypadá to tam záhadně. Co mám dělat, co mám dělat, co mám dělat? Tak. Jasně. Mám jí všechno říct, vlastně Alex, takže prostě jdeme za Alex. Jipí! A jo, ono je Alex tady naštěstí takhle blízko, takže to pohodě. Oh, Alex mi nedala. Hodiny. Ne, Alex, prosím, nedělej toho, co mám dělat, co mám dělat, co mám dělat. Jasně. Ale já musím mít našem, za jak dlouho začíná? Za 7 minut. Ok. Jo, jedu ten čemp v 8 hodin, takže tady to video, co dneska natáčím, tak vyjde asi až zítra, což bude čtvrtek. Takže se tady rychle o ní postarám, dobrý, abych už byla připravená na ten čemp. A buď jsem nestiskla nahrávání, anebo už se to vyřešilo, to sekání. Doufám, že se to vyřešilo a ne, že nenahrávám a povídám si tady prostě sama pro sebe do kompu. To už se párkrát stalo. A ono i není příjemný, když... Já nevím, jak tam popsat, to je fuk. A nevím, rychle. Jo, najednou je beautynka rychlejší. A s tou výbavou, co tady mám, já jsem si koupila... Prostě proto mám jenom 12. Tak jsem si koupila prostě strašně moc věcí v tom obchodu a koupila jsem si nejrychlejší věci a už mi chybí jenom dečka, která je za 8400 nebo za 9000 něco. Jo, přesně tak, slyšíte dobře, takový prachy těžký, vydělávám na to 6 dní, teda no týden vlastně, vždycky dostanu v sobotu, že? Ne, proč vždycky, když ty hodiny také nedostanu a když je nechci, tak je dostanu hned, jak toto. Tak jo. Čau, Alex, co mi dáš za úkol? Ne, kam mám jet? Chat with Klaus, no fucking way. Já chci toho jejího koně, on je tak... Ne, já chci Starshina. Starshina, ty jo, máš nějakou rychlou kůzi, nemyslíš? Oh, za pět minut. OK. Ne, už se to začíná sekat. Takže já se jdu sem asi postavit a jdu se rovnou přihlásit. Teda já se vezmu nejhorší věci, co to bude. Jo, to je takový chyták, že si vezmete nejhorší věci, co jde a jdete se přihlásit na šemp a ono vás to dá třeba do nižšího kroupu, jo? To je právě, že úplně bomba, ne? Tak jo, já tu těch 5 minut počkám. A teda bude samostatný video Golden Hills Champ a teda já to asi střihnu někde tam, když řeknu 5 minut, takže nic.